Věděl jsi, že tvůj mozek nedokáže rozlišit mezi tím, co si živě představuješ, a tím, co skutečně prožíváš? Vědci to dokázali znovu a znovu. Když zavřeš oči a představíš si, že koupeš do citronu, tvoje slynné žlázky reagují stejně, jako kdyby ten citron byl skutečný. Když se ve své mysli vidíš, jak běžíš, tvoje svaly vyšlou stejné nervové impulsy, jako při skutečném běhu. A to není jen zajímavá vědecká kuriozita. To je dveře. Dveře do úplně jiného způsobu života. Protože pokud tvůj mozek nemůže poznat rozdíl mezi živou představivostí a realitou, pak máš v rukou nejsilnější nástroj transformace, jaký kdy byl vynalezen. A já ti za okamžik ukážu, jak ho používat. Jsem Nevillův klíč. A co ti teď řeknu, změní způsob, jakým vnímáš každý den svého života. Nejde o motivaci. Nejde o pozitivní myšlení. Jde o pochopení mechanismu, kterým tvoje vědomí skutečně tvoří realitu kolem tebe. A ten mechanismus je tak jednoduchý, tak přístupný, že by ho zvládlo dítě. Vlastně děti to dělají přirozeně, dokud je to nenaučíme nedělat. 10 minut denně. To je všechno, co potřebuješ. Ne 10 hodin, ne celý víkendový seminář. 10 minut kvalitní, cílené imaginace a za 30 dní se budeš dívat na úplně jiný život. Ne proto, že se něco magicky změní samo od sebe, ale proto, že ty se změníš. Tvůj způsob vnímání se změní. A když se změní tvoje vnímání, změní se všechno. Dnes tu s tebou strávím čas, abych ti ukázal přesně jak na to. Nebudu tě bombardovat teoriemi. Nebudu ti citovat stohy knih. Místo toho ti vyprávím příběhy. Příběhy o lidech, kteří tohle pochopili a použili to. A pak ti dám konkrétní, krok za krokem návod, jak začít ještě dnes večer. Protože to není o tom vědět. Je to o tom dělat. Zůstaň se mnou. Protože za několik minut pochopíš, proč se tvůj život dosud točil v kruzích. A co důležitější, pochopíš, jak z toho kruhu vystoupit. Tak co vlastně nabízím? Co ti přesně dám za těch příštích 60 minut? 3 věci. První. Ukážu ti, jak tvoje mysl ve skutečnosti pracuje s pravidly. Nejen co si myslíš, že děláš, ale co opravdu děláš v momentech, kdy se rozhoduješ. Pochopíš rozdíl mezi pravidlem, které máš kvůli strachu, a pravidlem, které máš kvůli hodnotě. A ten rozdíl, ten je obrovský. Druhá věc. Naučím tě vidět vzorce, protože tahle past není náhodná. Není to jen tak, že jednou se ti to stalo. Ne, je tam mechanismus. Průhledný, ale skrytý. A jakmile ho uvidíš jednou, uvidíš ho všude. V tom, jak mluvíš se šéfem. V tom, jak odpovídáš partnerovi. V tom, jak vysvětluješ sám sobě, proč něco nejde změnit. A třetí věc, a tahle je nejdůležitější, dám ti konkrétní kroky, ne filozofii, ne zkus být sám sebou, konkrétní mapu. Krok 1, krok 2, krok 3. Co udělat, až se příště objeví moment, kdy máš možnost překročit hranici? Co si říct? Jak zůstat v klidu? Jak nepropadnout panice nebo vzpouře? Tohle není o tom stát se jiným člověkem. Je to o tom objevit toho člověka, kterým už jsi. Jen ho zapomínáš být, protože všichni ti připomínají, kým bys měl být. Takže si vezmi sluchátka, pusť si tohle někam, kde ti nikdo nebude skákat do řeči, možná při procházce, možná na gauči, kdy konečně všichni spí. A dej tomu šanci, protože tady není o mně, je to o tobě. O tom, jestli chceš žít dál v příběhu, který za tebe napsali ostatní, nebo jestli jsi připravený začít psát vlastní. Část 1. Archeologie pravidel. Odkud se vzaly tvoje hranice? Dobře. Začněme tím nejtěžším. Řekni mi, kdo ti vlastně řekl, že tohle nemůžeš? Ne jako rétorika. Opravdu se zamysli. Zavři oči, kdybys mohl, a zkus si vzpomenout na ten první moment, kdy ses rozhodl, že něco pro tebe není. Že nejsi dost chytrý. Že nemáš talent. Že lidé jako ty prostě takhle nežijí. Byla to tvoje matka, která ti řekla, ať si najdeš jistotu, protože ona celý život strádala a nemůže se dívat, jak děláš stejnou chybu.
Byl to táta, který se na tebe podíval přes noviny a řekl, s uměním se neuživíš? Nebo to byla ta učitelka ve 3. třídě, která si přečetla tvůj slohák nahlas před celou třídou, ne proto, že byl dobrý, ale proto, aby se stal výstražným příkladem? Možná to byl tvůj nejlepší kamarád. Ten, co ti řekl, to je hrozně rizikový, ne? Proč bys to dělal, když můžeš mít normální život? A víš, co je na tom nejhorší? Že to ti lidé nemysleli zle. Vůbec ne. Chránili tě. Svým způsobem. Chránili tě před zklamáním, bolestí, selháním, před světem, kterému sami nerozuměli, nebo který je porazil dřív, než vůbec zkusili bojovat. Takže ti předali mapu. Mapu bezpečných cest. A ty se jí držel. Protože proč ne? Protože to dělali všichni. Protože jim to dávalo smysl. Ale teď tu sedíš. Kolik let potom? 20? 30? A uvnitř tebe je ta otázka. Ta tichá, vytrvalá, neklidná otázka. Co kdyby ta mapa byla špatná? Co kdyby hranice, které respektuješ, nebyly hranice světa, ale jen hranice jejich strachu? Co kdyby ta pravidla, co držíš jako svatá, byla jen ozvěnou jejich nežité bolesti? Tohle není vzpoura kvůli vzpouře. Není to neúcta, je to archeologie. Kopáš. Vrstvu po vrstvě odkrýváš příběhy, které ses naučil považovat za pravdu. A ptáš se, čí pravda to vlastně je, protože tu je věc, kterou ti nikdo neřekne v hodinách dějepisu. Historie není nijak nevinná. Vždycky ji píše někdo. Vždycky má nějaký důvod. A ten důvod málo kdy zní. Chci, aby všichni znali celou pravdu. Častěji to zní. Chci, aby lidé věřili tomu, co potřebují, aby věřili. Vzpomeň si na učebnice ze školy, kdo je napsal, kdo rozhodl, co tam bude a co ne. Proč se některé kapitoly rozepisují na 10 stránkách a jiné smrsknou do jednoho odstavce s poznámkou pod čarou. Nejde jen o to, co ti řeknou. Jde hlavně o to, co ti zamlčí. A zamlčování je mocnější než lež. Protože lež můžeš odhalit. Můžeš ji vyvrátit, postavit proti ní fakta. Ale mlčení, to je neviditelné. Ani nevíš, že tam něco chybí. Ani tě nenapadne se zeptat. Vezmi si třeba příběh vítězů. Ten se učí ve všech školách. Je plný hrdinství, obětí, velkých okamžiků. Ale co příběh poražených? Ten někde leží v prachu, nečtený, zapomenutý. A někdy je to přitom právě ten příběh, který by ti řekl víc o tom, jak svět doopravdy funguje. Protože porážka odkrývá pravdu způsobem, jakým vítězství nikdy nemůže. Vítězové si mohou dovolit mluvit o cti, o hodnotách, o vyšších cílech. Poražení, ti mluví o hladu, o strachu, o tom, co se opravdu děje, když padnou masky. A tak se ptám, kolik příběhů si nikdy neslyšel, protože je vyprávěla špatná strana? Kolik jmen zmizelo? Protože patřila lidem, kteří stáli na špatné straně dějin. Kolik pravd bylo pohřbeno pod vrstvami oficiální verze? Tohle není o relativismu. Nejde mi o to říct, že všechny verze jsou stejně pravdivé. Některé věci se prostě staly. Fakta jsou fakta, ale výběr faktů, to je politika. Kontext faktů, to je moc. A mlčení o faktech, to je propaganda. A když už mluvíme o mlčení, víte, co je skutečně fascinující na moderní propagandě? Není to to, co vám řeknou. Je to to, co vám neřeknou nikdy. Představte si zpravodajství jako obří reflektorovou věž. Světlo je jasné, silné, neustále se pohybuje a všichni se díváme tam, kam svítí. Ale co je ve tmě? Co zůstává osvětleno 5 vteřin a pak zase zapadne do zapomenutí? Vzpomínáte si na Panama Papers? Samozřejmě, že ano. Obrovský skandál, offshore účty, daňové úniky. Novináři po celém světě se vrhli na příběh. Jména padala jedno za druhým. Politici, celebrity, oligarchové. A pak nic. Týden, 2 týdny, měsíc. A reflektory se posunuly jinam. Žádné zatčení, žádné reformy, žádné skutečné důsledky. Systém pohltil skandál jako oceán pohltí kapku deště.
To není náhoda. To je funkce. Média nevytváří jen příběhy. Vytváří cykly pozornosti. Dnes je krize uprchlíků největší hrozbou civilizace. Zítra je to klimatická změna, pozítří terorismus. A pak zase covid. A pak inflace. A pak. A zatímco skáčete od krize ke krizi, od hněvu k hněvu, od strachu ke strachu, systém funguje dál. Beze změny. To je pravá síla propagandy. Ne vás přesvědčit, ale vyčerpat vás. Udržet vás v neustálém stavu aktivace, kde nikdy nemáte energii na skutečnou analýzu. Kde reagujete, ale nikdy nejednáte. Chomsky tomu říkal výroba souhlasu. Ale dnes už souhlas ani nepotřebují. Stačí apatický nesouhlas. Jo, vím, že to je špatně, ale co s tím můžu dělat? A tady se dostáváme k možná nejdůležitější lekci tohoto videa, že pasivita není neutrální stav. Pasivita je volba. A ta volba má konkrétní důsledky. Když vidíš nespravedlnost a mlčíš, nestojíš stranou. Stojíš na straně útlačitele. Když vidíš lež a nereaguješ, nepozorovaně ji podporuješ. Desmond Tutu to řekl lépe než já. Pokud jsi neutrální v situaci nespravedlnosti, vybral jsi stranu útlačitele. A teď si představ tu absurditu moderní doby. Máme v kapse zařízení, které nás spojuje s miliardami lidí. Můžeme sdílet informace rychlostí světla. Máme přístup k poznání, o kterém naši předci mohli jen snít. A co s tím děláme? Scrollujeme, lajkujeme, sdílíme memes. A pak říkáme, jsem jen jeden člověk, co můžu změnit. Víš, co je na tom nejhorší? Že tahle otázka je sama o sobě produktem té manipulace. Naučili tě ji klást. Naučili tě pochybovat o vlastní síle. Protože izolovaný pochybující člověk je bezmocný. Ale spojení, uvědomělí lidé, ti jsou nebezpeční pro každý systém založený na nespravedlnosti. Vzpomeň si na všechny velké změny v historii. Sufražetky. Hnutí za občanská práva. Pád berlínské zdi. Sametová revoluce tady u nás. Začínalo to vždycky stejně. Někdo odmítl být pasivní, někdo řekl dost. A pak se k němu připojil další. A další. A další. Řetězová reakce. A teď ta nejdůležitější věc, kterou ti dnes chci říct. Nejsi sám. To, co cítíš, ta frustrace, ten vztek, ta touha po změně, to necítíš jen ty, cítí to miliony dalších. Ale každý z vás si myslí, že je na to sám. To je ta poslední, nejdokonalejší lež systému. Řeknu vám, proč to dělají. Proč vás chtějí udržet odděleně? Protože osamělý člověk je ovladatelný člověk. Osamělý člověk kupuje věci, které nepotřebuje, aby zaplnil prázdnotu. Osamělý člověk scrolluje do 3 do rána, protože nemá s kým mluvit. Osamělý člověk věří tomu, že štěstí je za rohem, stačí jen ještě trochu víc pracovat, ještě trochu víc se obětovat. A když se konečně setkáte s někým, kdo cítí to samé, systém má připravenou obranu. Naučil vás být podezřívavý. Pozor na toxické lidi. Chraň své hranice. Musíš nejdřív milovat sám sebe. A všechno pravdivé rady, ale zvrácené do izolace. Hranice se změnily v zdi. Sebeláska se změnila v narcismus. A ochrana před toxicitou se změnila v důvod nikdy nikoho nepustit blízko. Takže sedíte sami. Ve svém dokonale vyladěném životě, s vaší morning routine, s vaší meditation practice, s vašimi afirmacemi a pořád je tam ta díra. Ta díra, která se nedá zaplnit žádným produktem, žádnou rutinou, žádnou self-help knihou. Protože víte, co je na tom nejhorší? Není to samota sama. Je to vědomí, že všichni kolem vás předstírají, že jsou v pohodě. Že jste jediný, kdo to nezvládá. Že každý jiný má svůj život pod kontrolou, zatímco vy sotva držíte hlavu nad vodou. Ale tady je pravda, kterou vám nikdo neřekne. Všichni jsou unavení, všichni se bojí, všichni někdy v noci leží vzhůru a přemýšlí, jestli to takhle má být.
Jestli je tohle opravdu ten život, o kterém snili. Rozdíl je jen v tom, kdo má odvahu to přiznat. A kdo má odvahu s tím něco udělat. Vzpomínám si na moment, kdy mi to došlo. Seděl jsem v kanceláři. Kolem mě 30 lidí, všichni zahleděni do obrazovek. Absolutní ticho, kromě klikání myší a tikání hodin. A najednou jsem si uvědomil, tohle není práce. Tohle je rituál. Rituál, který nás má přesvědčit, že jsme produktivní. Že máme účel. A víte, co je na tom nejhorší, že to funguje. Sedíme tam, v těch zasedacích místnostech s bílými tabulemi popsanými nehetelnými značkami a opravdu si myslíme, že děláme něco důležitého. Že účast na strategickém brainstormingu o optimalizaci workflow je, že to je skutečná práce. Ale není. Skutečná práce se děje v těch okamžicích, kdy nás nikdo nesleduje. Když jsme ponořeni tak hluboko do problému, že zapomeneme, že existuje čas. Když vytváříme něco, co předtím neexistovalo. Když řešíme skutečný problém skutečného člověka. Ne když přepisujeme stejný dokument po páté, protože každý manažer potřebuje přidat svůj strategický input. Vzpomínám si na kolegu, jmenoval se Martin, skvělý programátor. Ten chlap dokázal za 2 hodiny soustředěné práce vytvořit něco, co ostatním trvalo týden. Ale měl problém. Nedokázal vypadat zaneprázdněný. Pracoval v blocích, naprosté soustředění, pak přestávka, četl si, přemýšlel, chodil na procházky. Jeho přímý nadřízený mu to vyčítal. Doslova mu řekl, Martine, musíš vypadat víc jako team player, být víc vidět, účastnit se víc meetingů. Martin odešel. Dnes vede vlastní tým ve startupu, který právě získal 2. kolo investic. A ta firma pořád hledá někoho, kdo by ho nahradil. Už 2 roky. Protože systém není navržený k tomu, aby identifikoval skutečnou hodnotu. Je navržený k tomu, aby odměňoval viditelnost, aktivitu, performanci, zaneprázdněnosti. A když ty nezapadáš do té kategorie, když pracuješ tiše, strategicky, když tvoje myšlenky potřebují prostor k dozrání, systém tě prostě nepovažuje za hodnotnýho. Vzpomínám si na kolegyni, která měla neuvěřitelnou schopnost vidět vzory v datech. Dokázala identifikovat problémy dřív, než se vůbec projevily. Ale dělala to v tichosti své kanceláře, s blokem a tuškou, s dlouhými hodinami analýzy. Při hodnoceních dostávala průměrné známky. Musíš být víc vidět, říkali jí. Mluv víc na schůzkách. Posílej víc e-mailů. Ukaž, co děláš. Až jednou systém, který navrhla, zachránil firmě miliony. Nikdo to nepřiřadil k jejímu jménu. Prostě to někdo vyřešil. Mezitím týpek, který trávil hodiny vysvětlováním zjevností na metinzích. Povýšenej. To není příběh o nespravedlnosti. To je příběh o tom, jak naše pracoviště fundamentálně nechápe vztah mezi přítomností a hodnotou. Strukturujeme kariérní růst kolem kvantifikovatelných metrik. Kolik projektů si vedl? Kolik schůzek si zorganizoval? Kolik lidí bylo na tvý prezentaci? Ale co s hlubokým strategickým myšlením, který se nedá měřit v spreadsheetech? Co s klidnou, důslednou prací, která preventivně řeší krize, než vůbec vzniknou? Ta práce je neviditelná. A v systému, kde neviditelný znamená neexistující, je také neoceněná. Vidíš, pro extroverty je tohle prostředí jako hřiště navržený přímo pro ně. Dokážou mluvit, než domyslí. Dokážou myslet nahlas. Jejich proces je performativní. Pro introverty je to jako kdyby tě požádali, abys běžel maraton v botách o 2 čísla menších. Možná to dokážeš, ale vyčerpá tě to mnohem víc než kohokoliv jinýho. A celou dobu ti budou říkat, že problém nejsou boty. Problém si ty. A víš, co je na tom nejhorší? Že ti začnou věřit i lidi, kteří to s tebou myslej dobře. Protože oni tě vidí každý den se snažit. Vidí, jak se potíš, jak makáš, jak se nevzdáváš, a pak vidí, že to pořád nejde, že výsledky prostě nepřicházejí. A začnou si myslet, no, možná fakt je problém v něm, možná fakt nemá talent, možná by měl přestat snít a dělat něco realističtějšího.
Neřeknou ti to přímo do očí. Ale poznáš to. V tom, jak se na tebe dívají. V tom krátkým výdechu, když jim řekneš o svým dalším plánu. V tom nuceným úsměvu, když jim ukazuješ, na čem pracuješ. V tom, jak rychle změní téma. A pak je tu druhá skupina lidí. Ti, kteří tě podporujou. Povzbuzujou tě. Říkají, neutíkej, věř si, vydrž. A myslej to upřímně. Ale když tam sedíš v noci, sám se sebou, a z té pokus vypadá stejně mizérně jako první. Jejich povzbuzování zní jako lež. Ne jejich lež. Tvoje. Jako bys je nějak podváděl. Jako by věřili v někoho, kdo neexistuje. Protože oni nevidí ty boty. Oni vidí tebe, jak běžíš, jak se snažíš, jak se nezastavuješ a myslí si, že běžíš stejně rychle jako všichni ostatní, že ti to jde stejně, ale nejde. A teď si představ, že tohle není jenom o běhání, že to je o psaní, o kreslení, o podnikání, o učení se, o každým pokusem vybudovat něco smysluplného. Představ si, že máš ADHD a pokoušíš se budovat kariéru v oblasti, kde záleží na konzistenci, na pravidelného publishování, na udržování deadlineů, na tom, že prostě přijdeš každý den a makáš, i když nemáš náladu. Ostatní si sednou a prostě to dělají. Ty si sedneš a najednou si potřebuješ zkontrolovat mail a pak Instagram. A pak najednou vzpomeneš na ten článek, co si chtěl přečíst před týdnem, a pak máš žízeň, a pak si všimneš, jak je bordel na stole, a pak je čas jít na záchod. A pak si uvědomíš, že máš hlad, ale ne tak úplně. Jen tak trochu. Ale možná ano, možná bys měl něco sníst, protože kdo ví, kdy budeš mít příště čas. Tohle všechno se odehrává během 5 minut. 5 minut, ve kterých se tvůj mozek hemží aktivitou, skáče z jedné věci na druhou, jako by se snažil uniknout před něčím neviditelným. A ono vlastně ano, uniká před tou obrovskou, neohrabanou, nepohodlnou věcí, kterou máš udělat. Protože pravda je, že tvůj mozek není líný, je hrozně aktivní. Je to jako když sleduješ člověka, jak se snaží vyhnout srážce. Dělá rychlé úhybné pohyby, skoky, otoči, všechno možné. Vypadá to hrozně dynamicky. Ale pořád se jen vyhýbá, pořád jen uhýbá stranou. A to je to, co tvůj mozek dělá celý den. Není nečinný, je ve skutečnosti vyčerpávající, jak je aktivní. Ale všechna ta aktivita směřuje k jedinému cíli. Vyhnout se tomu, co je opravdu důležité. Víš, co je na tom nejhorší? Že to funguje. Aspoň nakrátko. Cítíš se produktivní. Odpověděl si na e-maily. Uklidil si stůl. Přečetl si článek. Udělal si spoustu věcí. Malých věcí. Bezvýznamných věcí. Ale věcí. A pak přijde večer. Sedíš tam a uvědomuješ si, že ten projekt, ten důležitý projekt, na kterém si chtěl pracovat celý den, k tomu ses ani nedostal, ani si ho neotevřel, ani si se ho nedotkl. A cítíš tu zvláštní směs emocí. Je tam zklamání, je tam frustrace, ale je tam taky úleva, protože jsi to nemusel udělat. Nemusel si čelit té obrovské děsivé věci. Odložil si to na zítra. A zítra je bezpečné. Zítra je daleko. Zítra má nekonečné možnosti. Jenže pak přijde zítra. A je to stejné. Tohle se nezdá být deprese. Ne, když na to takhle koukáš. Když to formuluješ takhle konkrétně, zní to spíš jako strategie. Jako ochranný mechanismus. Protože představ si, co se stane, když věci opravdu zkusíš. Když skutečně zavoláš toho přítele. Když skutečně začneš na tom projektu. Když skutečně vykročíš ven z té bubliny. Je tam šance, že to nebude dokonalé. Že to nebude vypadat tak, jak jsi si představoval. Je tam šance, že selžeš. Že tě odmítnou. Že zjistíš, že na to nemáš. A to je děsivé. To je mnohem děsivější, než sedět doma a říkat si jednou. Protože pokud to nikdy neskusíš, nikdy nemůžeš selhat. Pokud to nikdy neskusíš, ta perfektní představa zůstává nedotčená. V bezpečí. Ve tvé hlavě. Tohle je paradox izolace.
Necítíš se dost dobře na to, aby ses připojil ke světu, ale zároveň je to právě ta izolace, co tě činí neschopným se cítit dobře. Je to smyčka, která se sama napájí. A čím déle v ní jsi, protože izolace není jen o fyzické samotě. Můžeš být v místnosti plné lidí a cítit se naprosto izolovaný. Můžeš být na sociálních sítích obklopený tisíci kontakty a přesto zcela sám. Opravdová izolace je, když se nikdo nedostane k tomu, co skutečně cítíš. Když nosíš masku tak dlouho, že už ani nevíš, co je pod ní. Když tvoje odpovědi jsou automatické. Dobrý, díky, a ty? I když uvnitř křičíš. Vzpomínám si na období, kdy jsem mohl jít na večírek, bavit se, smát se vtipům, působit naprosto normálně. A celou dobu jsem měl pocit, jako bych byl za sklem, jako bych sledoval sám sebe odjinud. Přítomen, ale ne opravdu tam. Víte, co je na tom nejhorší? Že tento stav se mi zdál normální. Nepřišlo mi divné, že žiju jako robot. Že moje emoce jsou někde hluboko pod povrchem nedosažitelné. Že komunikuju s lidmi jako přes tlustou zeď z plexy. Říkal jsem si, že to tak prostě je. Že tak dospělost vypadá. Že všichni ostatní to zvládají stejně, mechanicky, bez radosti, ale funkčně. A že já musím taky. Ale pravda byla jiná. Pravda byla, že jsem se bál. Bál jsem se té části sebe, která cítí, která má potřeby, která touží, bolí, chce být viděná. Protože kdybych ji pustil nahoru, co by se stalo? Co by si o mě pomysleli? Že jsem slabý? Že nejsem dost profesionální? Že jsem divný? Tak jsem ji radši držel dole. V zamčeném pokoji v suterénu mého já. A klíč jsem zahodil tak daleko, jak to jen šlo. Jenže emoce nejsou něco, co můžete navždy umlčet. Nejsou jako světlo, které prostě vypnete. Jsou jako voda. Když jim zablokujete jeden směr, najdou si jiný. Prosakují trhlinami. Hromadí se. Vytváří tlak. A pak vybuchnou. Třeba v neděli večer, když sedíte sami v prázdném bytě a uvědomíte si, že za celý víkend jste nepromluvili ani slovo nahlas. Že jediná lidská interakce byl pokladní v samoobsluze, který vám řekl částku. Nebo v pondělí ráno, když se budík rozezní a vy máte nutkání smáznout ho o zeď. Ne proto, že jste unavení, ale protože prostě nemůžete. Nemůžete to udělat ještě jeden den. Ten pohyb, to předstírání, tu masku. Začal jsem mít úzkosti. Ne ty, kdy vám buší srdce a potíte se, to bych možná dokázal pojmenovat. Ne, tohle bylo horší. Tohle byla taková absence, prázdnota uprostřed hrudi. Jako by mi tam někdo vyřízl kus a nechal díru. A víte, co je na téhle díře nejhorší? Že ji vidíte všude kolem sebe zaplněnou u ostatních lidí. Sedíte v kavárně a koukáte na pár u vedlejšího stolu. Drží se za ruce. Smějí se nějakému vnitřnímu vtipu. A vy sedíte sami s prázdným šálkem, který už dávno vychladl, a snažíte se tvářit, že vám to nevadí. Přijdete domů po práci. Otevřete dveře. Ticho. Žádné, jak byl den. Žádné vůně vaření. Žádné přítomnosti v druhé místnosti. Jenom vy. A to ticho, které je tak husté, že by se dalo krájet. A začnete si hrát ty mentální hry. Říkáte si, vlastně je to fajn. Mám klid. Nikdo mi neříká, co mám dělat. Můžu dělat, co chci. Pustíte si seriál, který byste normálně nikdy neviděli. Dáte si k večeři chipsy. Zůstanete do 3 ráno na netu. A pak vám dojde, že ta svoboda, kterou si tak obhajujete, to není svoboda. To je prázdno převlečený za možnosti. Protože svoboda bez někoho, s kým ji sdílet, je jenom jiný slovo pro osamělost. A pak jsou ty víkendy. Bože, ty víkendy. V pátek večer vidíte na sociálních sítích, jak všichni někam jdou, něco plánují, s někým jsou. A vy? Vy máte plán zhlédnout 3 filmy a objednat si pizzu. V neděli odpoledne, když slunce začíná zapadat, a celý ten víkend proklouzl mezi prsty bez jediného smysluplného kontaktu s jiným člověkem, tehdy to zasáhne nejsilněji. Sedíte u okna a díváte se na ulici. Vidíte rodiny vracející se z výletů, páry držící se pod paží, skupinky přátel směřující na večeři. A vy tam jenom sedíte a přemýšlíte,
Kdy jste se vlastně stali tím člověkem, který sleduje cizí životy skrz okno? Nezačalo to takhle, že jo? Pamatujete si dobu, kdy jste byli součástí těch scén venku, když jste byli tím, kdo se směje s přáteli na ulici? Kdy jste měli kam jít a s kým být? Ale nějak po cestě. Nějak se to všechno rozplynulo. A teď? Teď je to jako chodit po mapě, kde všechny cesty vedou nikam. Máte možnosti. Technicky vzato máte nekonečné možnosti. Ale žádná z nich se necítí. Správně. Jako když stojíte před otevřenou ledničkou uprostřed noci, plná jídla, ale nic vás neláká. Nic vás nenaplní tou prázdnotou, která vás sem přivedla. To je ta krutá ironie moderní izolace. Není to nedostatek možností. Je to nadbytek bezvýznamných možností. Můžete se připojit k tuctu online komunit. Můžete poslat zprávu desítkám lidí. Můžete stáhnout aplikaci, která vás spojí s někým se stejnými zájmy jako vy. Ale pod tím vším, pod všemi těmi možnostmi, je tichá otázka, která vás neustále pronásleduje. Bod tichá otázka těmi možnostmi. Kdo by měl zájem? Protože to není jen o tom najít lidi. Je to o tom najít lidi, kteří chtějí vás. Ne verzi vás. Ne projekt vás. Ne příležitost, ne ahoj, jak se máš, vás. Ale skutečného vás. S veškerou tou nepořádkem a složitostí a všemi těmi částmi, které nejsou instagramovatelné. A čím déle jste osamělí, tím těžší je věřit, že takový člověk existuje. Pamatuju si, jak jsem seděl na té pohovce a díval se na svůj telefon. Kontakty. Stovky kontaktů. Jména lidí, které jsem kdysi znal. Lidé, se kterými jsem kdysi mluvil. A nemohl jsem zavolat ani jednomu z nich. Ne proto, že bych nechtěl, ale protože jsem věděl, jak by to dopadlo. Trapný hovor. Vynucený smích. Jo, měli bychom se někdy sejít, s vědomím, že se to nikdy nestane. Protože přátelství nejsou jako jízdenky v kině. Nemůžete je jen vytáhnout měsíce později a očekávat, že budou stále platné. Vyžadují údržbu, péči, kontinuitu. A když tu kontinuitu ztratíte, když příliš dlouho necháte věci vyprchat, zjistíte, že nejste známí. Jste jen cizinci se společnou historií. A tohle je vlastně peklo vztahů, ne? Ta tichá erze. Ne drama, ne řev. Víte, co je na tom nejhorší? Že to často nikdo nezavinuje. Neexistuje žádný padouch. Jen dva lidé, kteří přestali dělat maličkosti, které vztah drží pohromadě. Protože, a tohle je klíčové, velké vztahy nezávisí na velkých věcech. Závisí na nekonečném opakování malých. Je to ten ranní polibek, který se stane automatickým, pak povinným, pak neexistujícím. Je to ta otázka, jak bylo ve škole, která se změní na máš hotové úkoly. Je to ten moment, kdy si uvědomíte, že jste spolu nejedli bez telefonu u stolu. Kolik? Měsíc? 3 měsíce? Půl roku? A víte, co vás dostane? Co vám opravdu zastaví dech? Když si vzpomenete, jak to bylo, když narazíte na starou fotku, nebo dopis, nebo písničku, která vás najednou přenese zpátky. A vidíte té ospojení, tu blízkost, tu lehkost. A uvědomíte si, my jsme tohle měli, tohle v nás je. A nějak jsme to zakopali. Pod rutinou, pod únavou, pod předpokladem, že to nikam nezmizí. Ale ono to zmizelo. Ne najednou. Ne dramaticky. Vyprchaním. A teď stojíte na křižovatce. Můžete to buď pojmenovat, což je děsivé a nepříjemné a vyžaduje zranitelnost. Nebo můžete pokračovat dál, předstírat, že to nevidíte a doufat, že to nějak zmizí samo. Spoiler alert. Nezmizí. Ignorování vyprchanosti ji jen prohlubuje. Protože vztah není socha. Není to něco, co jednou vytvoříte a pak to prostě stojí. Je to zahrada. Potřebuje zálivku. Slunce. Péči.
pozornost. A když to nedostane, usychá. Ne jako exploze, jako vadnutí. A já vám řeknu, proč to nikdo nevidí. Protože potichu nás to všechny žere zevnitř. A my to nazýváme normálností. Máte přátele, kteří přestali psát. Máte lidi, kteří dřív chtěli být umělci a teď sedí ve firmě a píšou e-maily o KPI. Máte lidi, kteří slíbili, že se nikdy nestanou jako jejich rodiče a dneska dělají přesně totéž. A když se jich zeptáte, co se stalo, řeknou, vyrostl jsem. Ale to není vyrostání. To je vypnutí. Vyrostání znamená, že přijmete zodpovědnost. Vypnutí znamená, že přijmete rezignaci. A my tyhle dvě věci zaměňujeme. Protože jsme zapomněli, že dospělost neznamená smrt nadšení, neznamená smrt zvědavosti, neznamená, že přestanete snít. Znamená, že sníte s otevřenýma očima. Ale my jsme přestali i to. A víte, co se pak stane? Celý národ se stane funkcí. Algoritmus bez duše. Dojíždění, konzumace, přežívání. Nikdo si neříká, zničím svůj život dnes. Ale každý den uděláte jednu malou dohodu, jednu malou rezignaci, jedno snad příště, jedno není na to čas, jedno to stejně nemá smysl. A za pár let se probudíte a zjistíte, že váš život není váš. Patří firmě, hypotéce, rutině, očekáváním někoho jiného. A vy jste v tom životě jenom host. Host, který platí účty. To je ta tichá smrt, o které nikdo nemluví. A proto tenhle národ nezoufá zoufání, vyžaduje naději. Vyžaduje, abyste věřili, že mohlo být něco víc. My už ani to nevěříme. Proto všichni vypadají unavení. Proto všichni vypadají starší, než jsou. Protože vy nemůžete žít půl života jako někdo jiný a pak čekat, že se budete cítit živí. A vy víte, co je na tom nejhorší? Že to začíná vypadat normálně. Tento vyčerpaný, prázdný způsob života se stává vaší novou základní linií. Vzpomínáte si, když jste měli energii? Když jste se ráno probudili a skutečně jste se těšili na den? Ne proto, že se dělo něco zvláštního, ale jen proto, že jste byli živí a měli prostor být sebou? Pro většinu lidí je to vzdálená vzpomínka. Jako fotografie z dětství ano, to jsem byl já. Ale sotva si vzpomínám, jaké to bylo. Dostáváte se do bodu, kdy si myslíte, no takhle prostě život vypadá, všichni jsou unavení, všichni jen nějak přežívají. A na povrchu máte pravdu. Podívejte se kolem sebe, většina lidí skutečně jen přežívá. Ale to neznamená, že je to normální. To znamená, že je to běžné. Rozdíl je zásadní. Jen proto, že miliony lidí žijí určitým způsobem, to neznamená, že je to způsob, jakým byste měli žít vy. Jen proto, že všichni kolem vás se vzdali své vnitřní pravdy, neznamená, že se jí musíte vzdát také. Ale když jste obklopeni tím neustále, začne to narušovat vaši realitu. Začnete pochybovat o tom hlase uvnitř, který říká, toto není správné. Neměl bych se takhle cítit. Vidíte všechny ostatní, jak fungují v tom samém systému a říkáte si, možná je to problém se mnou. Možná bych měl být schopen to zvládnout. Ne. Problém není v tom, že nemůžete zvládnout falešný život. Problém je v tom, že vám nikdo neřekl, že nemusíte. A já vím, co si teď myslíte. Snadné říct. Ale já mám účty. Mám odpovědnosti. Nemůžu jen všechno zahodit a žít jako nomád. A já to nechápu to jako útok. Vůbec ne. Ty obavy jsou reálné. Ty tlaky jsou skutečné. Ale tady je věc. Nikdo vám neříká, abyste zahodili všechno zítra. Nikdo vám neříká, abyste opustili práci bez plánu. To není o tom být nezodpovědný. Je to o tom být čestný. Začít rozpoznávat, kde jednáte ze strachu a kde jednáte z integrity. Začít vidět, která část vašeho života je skutečně nutná a která část je jen příběh, který jste si řekli tak dlouho, až jste mu uvěřili. Protože, tady je pravda, máte víc volby, než si myslíte. Ne neomezenou volbu, nesnadnou volbu, ale máte ji.
A v každém okamžiku, kdy si tuto pravdu připomínáte, posilujete ji. Každým deníkovým zápisem, každou meditací, každým okamžikem ticha, kdy si nepřipustíte, aby vám myšlenky utekly zpět do starých kolejí. Protože víte, co se stane, když to necháte plavat. Znáte to, stačí jeden den, kdy si řeknete, dnes to nevadí, dnes se nemusím soustředit, dnes můžu jen být. A pak další den, a pak další. A než se nadějete, jste zpátky. Zpátky v té staré smyčce. Zpátky v pocitu, že nemáte kontrolu, že věci se vám dějí, místo abyste je tvořili vy. To není selhání charakteru. To je jen mozek, který dělá to, co umí nejlépe. Vracet se k tomu, co je známé. Proto potřebujete rituály. Proto potřebujete systémy. Proto potřebujete konkrétní, opakovatelné postupy, které vám připomínají, kdo jste a kam jdete. Ne proto, že byste byli slabí, ale proto, že jste lidští. A lidský mozek potřebuje strukturu, aby mohl svobodně tvořit. Zní to jako paradox, že? Struktura vytváří svobodu. Ale zamyslete se nad tím. Klavírista, který denně cvičí stupnice, má svobodu improvizovat. Spisovatel, který píše každý den ve stejnou hodinu, má svobodu objevovat nové myšlenky. Sportovec, který trénuje pohyby do automatismu, má svobodu reagovat instinktivně v zápase. Struktura není vězeň. Struktura je základna, ze které můžete vzlétnout. A to platí i pro vaši mysl. Když si vytvoříte rituál ranního psaní, nedostáváte se do klece. Vytváříte prostor, kde může vaše vědomí bezpečně zkoumat sama sebe. Kde může odhalit své vzorce. Kde může přepsat své příběhy. Kde se může stát tím, čím má být. Protože pravda je, že většina lidí není nešťastná kvůli tomu, co se jim děje. Jsou nešťastní kvůli příběhům, které si o tom, co se jim děje, vyprávějí. Pamatuji si muže, který přišel na mé setkání před 3 lety. Seděl vzadu, ruce založené, pohled sklopený. Po skončení za mnou přišel a řekl, mám 58. Celý život dělám práci, která mě nebaví. Ale mám hypotéku. Mám závazky. Je už pozdě měnit. Zeptal jsem se ho, co kdybyste měl ještě 30 let života před sebou? Zarazil se. No, pravděpodobně ano. Takže máte před sebou 30 let. A otázka není, jestli je pozdě změnit. Otázka je, opravdu chcete strávit dalších 30 let ve stejném příběhu? Nedávno mi napsal. Změnil zaměstnání. Začal dělat to, co ho vždycky zajímalo. Je nervózní, říká, má méně peněz. Ale poprvé za dekády se ráno budí s pocitem, že má důvod vstát. To je síla změny příběhu. Protože vidíte, náš mozek je neuvěřitelně dobrý v jedné věci. V potvrzování toho, čemu věříme. Říká se tomu konfirmační zkreslení. Pokud si řeknete, já na to nemám, váš mozek začne sbírat důkazy. Každá chyba je potvrzením. Každá překážka je důkazem. Ale pokud změníte příběh, pokud si řeknete učím se, pak stejná chyba není selháním. Je lekcí. Stejná překážka není zdí. Je test. Není to pozitivní myšlení. Není to popírání reality. Je to výběr úhlu pohledu, který vás posouvá vpřed místo toho, aby vás držel na místě. A víte, co je na tom nejzajímavější? Že tato praxe, tento vědomý výběr úhlu pohledu, má skutečný neurologický základ. Není to jen filozofie nebo poetická myšlenka. Váš mozek má schopnost, kterou neurovědci nazývají neuroplasticita. Znamená to, že se vaše mozkové cesty fyzicky mění podle toho, na co zaměřujete svou pozornost. Když opakovaně hledáte důvody, proč něco může fungovat, vytváříte nové neuronální spojení. Doslova přestavujete svůj mozek. Představte si to jako procházení lesem. První průchod je náročný. Musíte si razit cestu křovím. Ale když tudy projdete znovu a znovu, vytvoříte stezku a pak cestu. A nakonec širokou pěšinu, po které kráčíte automaticky. Stejně tak funguje váš vzorec myšlení. Každý okamžik, kdy se vědomě rozhodnete hledat možnosti místo překážek, vytváříte tu stezku silnější
a po čase se to stává vaším přirozeným nastavením. Ale musím být naprosto upřímný, to není proces, který se stane přes noc. Neprobudíte se zítra a náhle budete vidět svět úplně jinak. To je běh na dlouhou trať, ne sprint. A právě proto to většina lidí vzdá. Zkouší to týden, možná 2. A když stále čelí pochybnostem, když realita stále vypadá těžce, řeknou si, no, vidíš, nefunguje to. Ale to je jako zasadit semínko a za 3 dny ho vykopat, protože ještě nevidíte strom. Samozřejmě, že ještě nevidíte strom. Ale to neznamená, že pod zemí neprobíhá zásadní proces růstu. Chci, abyste pochopili něco klíčového. Vaše vnější okolnosti se nezmění okamžitě, ale vaše vnitřní zkušenost těch okolností se může změnit téměř ihned. A právě ta změna vnitřní zkušenosti, ten posun v tom, jak prožíváte svůj život, je to, co postupně začne měnit i to vnější. Protože když se změníte vy, vaše energie, vaše rozhodnutí, vaše kroky, musí se změnit i výsledky. Prostě to není možné jinak. A víte, co je na tom nejzajímavější? Většina lidí čeká, až uvidí důkaz. Říkají si, dobře, až dostanu tu práci, pak budu věřit. Až potkám toho partnera, pak si budu jistý. Až přijdou peníze, pak se začnu cítit v pohodě. Ale tady je ta ironická pravda. To nefunguje v tomhle pořadí. Protože pokud čekáte na důkaz venku dřív, než změníte stav uvnitř, můžete čekat věčně. Je to jako kdybyste chtěli, aby vám topení nahřálo byt, ale odmítáte ho zapnout, dokud nebude teplo. Chápete tu logiku? Vy musíte zapnout topení první. Vy musíte změnit ten vnitřní stav první. Dostanu tu práci, protože už teď žiju z pocitu, že jsem hoden skvělé příležitosti. Potkám toho partnera, protože už teď vyzařuju energii lásky a sebeúcty. Přijdou peníze, protože už teď se cítím hojně. Už teď si vážím toho, co mám, už teď jednám zodpovědně a velkoryse. Vidíte ten rozdíl? Není to naivní pozitivní myšlení, je to radikální převzetí odpovědnosti za svůj vnitřní svět. A tady nastává magie. Protože když začnete žít z toho pocitu už teď, když jste v tom stavu, než se to projeví, vaše chování se organicky změní. Děláte jiná rozhodnutí. Reagujete jinak na příležitosti. Vysíláte jinou energii do místností, do kterých vcházíte, a lidi to cítí. Svět to registruje. Realita na to reaguje. Není to o tom nutit, tlačit nebo manipulovat realitu. Je to o tom stát se tím člověkem, kterému přirozeně patří ten život, který chcete. A pak prostě ten život přichází. Nemusíte ho lovit, nemusíte ho přemlouvat. On vás najde, protože jste na té frekvenci. Myslím, že mnoho z nás žije celý život v módu až potom. Až se to stane, pak budu šťastný. Až dosáhnu toho cíle, pak si odpočinu. Až se změní okolnosti, pak začnu žít. Ale Neville nám říká něco radikálního. Nečekej na změnu okolností. Změň vědomí. A okolnosti nemají jinou možnost, než tě následovat. A tady je ten paradox, který láme mozek většině lidí. Říkáš si, ale jak mám změnit vědomí, když okolnosti jsou tak silné? Jak mám ignorovat realitu? A právě tady je ta past. Protože to, co nazýváš realitou, není objektivní pravda. Je to jen zrcadlo tvého minulého vědomí. Podívej se kolem sebe. Všechno, co vidíš ve svém životě právě teď. Tvůj byt, tvůj vztah, tvá práce, tvé finanční obavy. To všechno je výsledek toho, kým jsi byl před týdny, měsíci, možná roky. To není tvoje budoucnost. To je tvá minulost promítnutá do přítomnosti. A když teď stojíš uprostřed této projekce své minulosti a říkáš, tohle je realita, která určuje, kým musím být, pak jsi uvězněný v nekonečné smyčce. Protože vědomí, které vytváříš na základě současných okolností, vytvoří další okolnosti stejného druhu. A ty další okolnosti pak utvrdí to stejné vědomí. Kruh se uzavře a ty jsi v pasti. Neville to nazývá spánek. Většina lidí žije v hypnotickém tranzu, kde neustále reaguje na okolnosti, aniž by si uvědomila, že ty okolnosti jsou jen ozvěnou jejich vlastních předchozích představ.
Jsi jako pes, který štěká na svůj vlastní odraz ve vodě. A čím víc štěká, tím víc štěká i ten odraz. A tak si myslíš, že problém je venku. Ale problém nikdy nebyl venku. Takže co s tím? Jak se z toho kruhu vysvobodit? Odpověď je tak prostá, že ji přehlédneš. Přestaň odvozovat své vědomí od okolností. Místo toho si vyber vědomí, které chceš mít. Bez ohledu na to, co vidíš kolem sebe. A pak v tomto vědomí setrvej. Ne hodinu, ne den, ale setrvej v něm, dokud se to nestane tvou přirozeností. A pak, když se to stane tvou přirozeností, začneš si všímat něčeho zvláštního, že ti lidé kolem tebe odpovídají jinak. Ne proto, že by se změnili oni, ale proto, že vyzařuješ jinou energii. Když vstoupíš do místnosti s pocitem patřím sem, oni to ucítí. Možná to nedokážou pojmenovat, ale jejich mozky to zachytí během zlomku sekundy a reagují podle toho. To je ta věc, kterou ti nikdo neřekl o sebevědomí. Není to jen o tom, jak se cítíš, je to o tom, co vysíláš. A svět na to reaguje. Viděl jsem to 100krát. Člověk začne praktikovat tuto techniku, opravdu ji praktikovat, nejen o ní přemýšlet, a během týdnů začnou přicházet změny. Ta dívka, které se vyhýbal, protože se cítil nedostatečný, náhle s ním začne konverzaci. Ten šéf, který ho nikdy nebral vážně, začne ho zvát na důležité schůzky. Ti přátelé, kteří ho přehlíželi, najednou projevují zájem a on si říká, co se to stalo, vždyť jsem pořád stejný člověk, ale není. Jeho podvědomí se změnilo. A když se změní podvědomí, změní se všechno. Protože to podvědomí řídí tvé gesta. Tvůj tón hlasu, tempo, kterým mluvíš, kam se díváš, jak dlouho vydržíš oční kontakt, jak držíš ramena. Všechny ty tisíce mikrosignálů, které vysíláš každou sekundou, když tvé podvědomí věří, nejsem dost dobrý, všechny tyto signály křičí, přehlédni mě, nejsem důležitý. Ale když tvé podvědomí věří, patřím sem, jsem hoden, ty stejné signály šeptají, všimni si mě, stojím za to. A lidé kolem tebe to slyší, hlasitě a jasně. Proto ta technika není jen mentální hříčka, je to kompletní přeprogramování toho, jak funguje tvůj vnitřní systém. Takže ano, budu to opakovat znovu a znovu, dokud to nepochopíš. Když přijde ten pocit nedostatečnosti a přijde, neptej se, proč se takhle cítím. Zeptej se, proč bych se neměl cítit úplně v pohodě. Otočíš břemeno důkazu a tvé podvědomí nemá odpověď. Protože pravda je, a vždycky byla, že ty patříš sem. A teď ti povím něco, co možná uslyšíš poprvé v životě. A chci, abys to skutečně nechal proniknout. Tvá hodnota není něco, co musíš dokázat. Je to něco, co musíš přijmout. Celý ten systém, celá ta hra, je postavená na lži, že musíš být důstojný lásky, úspěchu, štěstí. Ale Neville to otočil na ruby. Řekl, tvá představivost je Bůh. A Bůh si nepřeje, Bůh předpokládá. Ty neprosíš o povolení k životu, který chceš. Ty prostě předpokládáš, že už je tvůj. A teď poslouchej, protože tohle je jemné. Ale změnilo to úplně všechno v mém vlastním životě. Přestat se hátit znamená začít mít. Dokud CHCeš, pořád tvrdíš, nemám to. Dokud SE snažíš, pořád říkáš, ještě jsem to nedosáhl. Ale předpoklad říká, je to už hotové. A tady se děje ta magie, kterou věda nemůže změřit, ale kterou každý člověk v hloubi duše zná. Tvé podvědomí nerozlišuje mezi tím, co prožíváš fyzicky, a tím, co prožíváš v představivosti. Když si něco živě představíš, když to cítíš jako skutečné, tvůj mozek, tvé tělo, tvá nervová soustava reaguje, jako by se to skutečně dělo. Když si představíš ponížení, tvé srdce zrychlí. Když si představíš lásku, tvé tělo se uvolní. Když si představíš úspěch, tvá postava se napřímí. Tohle není mystika. Tohle je neurologie převlečená za spiritualitu. A Neville to věděl dávno předtím, než měli vědci MRI skenery. Řekl,
Předpokládej pocit přání splněného. Ne myšlenku, ne vizualizaci. Pocit, protože pocity jsou jazyk, kterému tvé podvědomí rozumí. A až jednou začneš předpokládat místo toho, abys doufal, až začneš obývat stav místo toho, abys ho hledal, všimneš si něčeho zvláštního. Svět začne s tebou mluvit jinak. Lidé se k tobě začnou chovat jinak. Příležitosti, které by tě dřív minuly, najednou stojí přímo před tebou. A ty si pomyslíš: hele, náhoda. Ale já ti řeknu, není to náhoda. Je to soulad. Když změníš vnitřní stav, vnější svět musí následovat, protože nejsou oddělené. Nikdy nebyly. A teď si představ, že držíš v ruce fotografii z dovolené, kterou si ještě nikdy nezažil. Místo, kde si nikdy nebyl. Ale když se na tu fotografii díváš, cítíš vůni moře, slyšíš vlny, cítíš písek pod nohama. Tvoje nevědomí nerozlišuje mezi vzpomínkou a vizí, mezi tím, co bylo, a tím, co bude. Nevil to dělal neustále. Vytvářel si vzpomínky na budoucnost. Žil v pocitu, už se to stalo tak intenzivně, že jeho tělo, jeho nervový systém, jeho celá existence v tom žila jako ve skutečnosti. A pak se to skutečností stalo. Ale ne proto, že si to přál, ale protože to už býval. To je ten klíč, který většina lidí přehlíží. Nepřitahuješ to, co chceš. Ty se stáváš tím, kdo to už má, a pak se to jednoduše objeví. Jako kdybys vždy měl klíč u sebe, ale teprve teď sis všiml, že je v tvé kapse. Vzpomínáš si na ten okamžik, když si něco ztratil a pak znovu našel? Ten pocit, vždyť to tu bylo celou dobu. Přesně ten pocit máš prožívat vůči svým přáním. Ne touhu, ne naději, ale jistotu. Ach ano, tohle, samozřejmě. To je moje. Vždycky bylo. Existuje příběh o ženě, která chtěla nový dům. Každý večer, když usínala, se nemodlila za dům. Nevisela si nad postel vizi board. Nedělala afirmace. Místo toho chodila po imaginárních pokojích svého nového domova. Cítila hladkost zábradlí. Slyšela své kroky na dřevěné podlaze. Dýchala vzduch z otevřeného okna v ložnici. Dělala to tak živě, že její tělo začalo reagovat. Uvolnila se. Usmívala se. Cítila se. Doma. A za 6 týdnů dostala nabídku na dům, který přesně odpovídal jejím imaginárním procházkám, až do detailu zábradlí. Náhoda? Nebo jen přesné porozumění tomu, jak vědomí tvoří realitu? Vidíš, většina lidí žije ve stavu, až se to stane, budu šťastný, ale to je to samé jako říct, až se naučím plavat, skočím do vody. Nejdřív musíš skočit. Nejdřív musíš přijmout ten vnitřní stav. Ten pocit naplnění, tu jistotu. A pak teprve pak se vnější svět přizpůsobí. A teď přichází jeden z nejhlubších paradoxů celé Nevillovy učení. Paradox, který většina lidí nikdy úplně nepochopí. Připrav se na tohle. Nevillova metoda nevyžaduje víru. Ano, slyšíš správně. Nevyžaduje, abys v to věřil. Poslouchej mě pozorně, protože tohle změní všechno. Nevillova praxe není náboženství, není to systém víry, je to technika vědomí. Je to stejné jako plavání. Nemusíš věřit ve fyziku vztlaku, abys plaval. Prostě využíváš principy vztlaku a funguje to. Nebo jako elektřina. Můžeš být úplný skeptik ohledně teorie elektronů, ale když zmáčkneš vypínač, rozsvítí se světlo, protože využíváš princip, ne víru. Nevillova metoda je přesně taková. Používáš princip vědomí. Princip imaginace jako skutečnosti. A přesně jako fyzikální zákony funguje to bez ohledu na tvou víru. Ale já tomu nevěřím, říká někdo. Skvělé. Prostě to vyzkoušej. Experimentuj s tím. Předstírej, že když se večer ponořuješ do scény z konce, že ten mentální stav nějakým způsobem předurčuje zítřek. Jen si hraj s tím. Hraj tu hru 30 dní. Každou noc. S jedním konkrétním přáním. Neříkám ti, že musíš věřit. Říkám ti, vyzkoušej to jako experiment. Vědecký přístup, hypotéza, test, pozorování výsledků.
A tady je ta zvláštní věc. Ta absolutně zvláštní věc, kterou jsem pozoroval u stovek lidí. Když začneš praktikovat bez tlaku na víru, stane se něco pozoruhodného. Začneš dostávat důkazy. Malé věci nejdřív. Synchronicity. Náhody, které nejsou náhody. Dveře, které se otevírají přesně správně. A s každým důkazem nepřichází víra. Přichází poznání. To není stejné. Víra říká, doufám, že to funguje. Poznání říká, vím, že to funguje, protože jsem to viděl. Vidíš rozdíl? Neville nikdy nežádal víru. Žádal experimentování. Žádal zkušenost. Zkus to a uvidíš, říkal. Ne, věř mi. A to je osvobozující. Protože to znamená, že i ten největší skeptik, i člověk, který si myslí, že je to všechno nesmysl, může začít právě teď. Prostě to zkus. Jako experiment, jako hru. A pak pozoruj. Pozoruj, co se děje, když 30 nocí za sebou usínáš v pocitu splněného přání. Pozoruj, jak se tvůj vnitřní svět mění, jak se mění tvoje reakce na věci, jak se mění lidé kolem tebe. A pak pozoruj vnější svět. Protože tady je ten skutečně magický moment, když začneš měnit vnitřní svět. Vnější svět začne reagovat způsobem, který se zdá nemožný. Lidi ti začnou nabízet přesně ty příležitosti, o kterých si přemýšlel. Náhodně narazíš na knihu, která odpovídá na otázku, kterou si položil před 3 dny. Dostaneš e-mail od člověka, kterého si potřeboval kontaktovat, ale nikdy si nevěděl jak. A ne, nejsem nějaký mystik, co ti tvrdí, že vesmír ti pošle Lamborghini, když si představíš zlaté mince. To je hloupost. Mluvím o něčem jemnějším a zároveň mnohem mocnějším. Mluvím o tom, že když změníš své předpoklady, ty hluboké, skryté přesvědčení o tom, co je možné, co si zasloužíš, co dokážeš, začneš jednat jinak. Úplně jinak. Podvědomě. Všimneš si příležitostí, které tam vždycky byly, ale ty si je nevnímal, protože tvá víra v sebe byla příliš malá. Říkáš věci, které bys dřív nikdy neřekl, protože tvůj obraz sebe sama byl jiný. Riskuješ tam, kde bys dřív utekl. Ne proto, že jsi odvážnější, ale proto, že strach už není tvoje základní nastavení. Tohle není zákon přitažlivosti. To je zákon vědomí. Není to magie. Je to neurologie. Je to psychologie. Je to prostě realita toho, jak funguje tvůj vztah se světem. A teď přichází ta nejdůležitější část. Protože všechno, o čem jsem mluvil, celá tenhle cesta k novému já, nestojí na jediném velkém skoku. Nestojí na jednom extrémním zážitku nebo jednom dramatickém rozhodnutí. Stojí na denní praxi, na rituálu, na disciplíně, která vypadá zvenku úplně nevinně, ale uvnitř je revolucí. Potřebuješ čas. Každý den. Čas, kdy nejsi v režimu reagování. Kdy nejsi otrokem telefonu, e-mailů, povinností, žádostí ostatních. Čas, kdy jsi sám se sebou a záměrně přepínáš kanály svého vědomí. Protože tady je pravda, kterou ti nikdo neřekne, kreativita není automatický proces, není to náhodné zapálení nějaké magické jiskry. Je to vedlejší produkt specifického vnitřního stavu. A ten stav nevzniká, když tvůj mozek běží na autopilotu. Vzniká, když aktivně přebíráš kontrolu nad svým vnitřním prostředím. Umělci to vědí instinktivně. Když Hemingway vstával v 5 ráno a psal, dokud ho nevyčerpala vlastní koncentrace, když Beethoven chodil na dlouhé procházky s notýskem v kapse, když David Lynch praktikuje transkendentální meditaci 2krát denně už 40 let a říká, že mu to přineslo všechny jeho nejlepší nápady. Co všichni tihle lidé dělají? Vytváří si čas a prostor, kdy jejich mysl není reaktivní, kdy není zahlcená, kdy může plout volně, ale směřovaně. Vidíš ten rozdíl? Není to chaotická mysl plná stresu. Není to ani vypnutá mysl během scrollování. Je to volná, ale vědomá mysl. Mysl, která má prostor myslet, ale ty ji jemně vedeš tím, na co se soustředí. A tohle je to, co ztotožnění umožňuje. Nastavuješ si vnitřní kontext. Například se zeptáš,
Jak bych chtěl, aby můj další projekt vypadal? Nebo jaký člověk chci být za rok? A pak jen pozorně posloucháš, co ti tvá vlastní imaginace ukáže. Nenutíš to. Nezvraťuješ to logikou. Jen držíš záměr a necháš obraz plynout. A najednou nápad, obraz, pocit, nečekaná jasnost ohledně toho, co dělat dál. To není magie. Je to funkce mysli, která dostala čas a prostor fungovat mimo režim přežití. Většina lidí tohle nikdy nezažije, protože žijí celý život v reaktivním módu. Vstávají, kontrolují telefon, reagují na zprávy, plní termíny, vyřizují povinnosti, padají do postele vyčerpaní. Den co den. Rok co rok. A pak si stěžují, že nemají nápady, že nevědí, co chtějí, že se cítí ztracení. Samozřejmě, že se cítíš ztracený, když celý den reaguje jenom tvoje sociální persona. Tvoje skutečné já, ta tichá, kreativní, pronikavá část tebe, nikdy nedostane prostor promluvit. A pak přichází paradox. Jediný způsob, jak se dostat z tohoto začarovaného kruhu, je udělat přesně tu věc, které se nejvíc bojíš. Odmlčet se. Neodpovědět. Nechat telefon ležet. Ale to vyžaduje něco, co extroverti běžně považují za samozřejmost a co introverti musí bolestně budovat, důvěru v sebe sama. Důvěru, že tvoje hodnota nezávisí na tom, jak rychle odpovídáš. Že tvůj hlas má váhu, i když ho používáš zřídka. Že tvůj prostor má hodnotu, i když do něj nikoho nepouštíš. Vzpomínám, jak jsem poprvé řekl ne kamarádovi, který chtěl jen na chvíli přijet, jak jsem cítil tu vlnu viny. Jak jsem si představoval, že teď si myslí, že jsem sobec. Nebo horší, že už nejsme tak blízcí kamarádi jako dřív. Ale víš, co se stalo? Nic. Řekl, jasný, chápu, dáme si to jindy. A bylo. Všechna ta katastrofická dramata se odehrála jenom v mé hlavě. Ta osoba mě nepřestala mít ráda. Nepřestala mě respektovat. Možná mě dokonce respektovala víc, protože jsem konečně ukázal, kde mám hranice. Protože tady je pravda, kterou ti nikdo neřekne. Lidé, kteří ti skutečně záleží na tobě, budou respektovat tvoje hranice. A lidé, kteří hranice nerespektují, ti tak jako tak nezáleží na tobě. Záleží jim jen na tom, co pro ně můžeš udělat. Takže když ti příště někdo řekne, že jsi tichý, uzavřený nebo divný, zkus se na chvilku zastavit. Zkus se neptat, co je se mnou špatně. Zkus se místo toho zeptat, proč tenhle člověk potřebuje, abych byl jiný. Protože pravděpodobně zjistíš, že odpověď není o tobě vůbec. Je o nich. O jejich potřebě naplnit ticho. O jejich nepohodlí s hloubkou. O jejich strachu z toho, co by mohli objevit, kdyby se konečně zastavili a naslouchali sami sobě. A v tom okamžiku, kdy přestaneš brát jejich projekce osobně, něco se začne měnit. Protože už nehraješ jejich hru, už nejsi na jejich šachovnici. A oni to cítí, jak to cítí. Ta nejistota v jejich hlase, když jejich komentář nenajde kotvu. Ta malá pauza, když čekají na tvou obrannou reakci, která nepřijde, je to, jako bys jim sundal rekvizitu z ruky uprostřed představení. Najednou stojí tam na pódiu držíc prázdnotu, nevědouce, co dál. A možná právě v té prázdnotě začnou vidět sami sebe. Ale pozor, tohle není taktika, není to nástroj manipulace, není to způsob, jak vyhrát nad těmi, kdo tě kritizují. Je to prostě pravda. Pravda o tom, že jejich slova o tobě ve skutečnosti nejsou o tobě vůbec. A když to jednou vidíš, nemůžeš to přestat vidět. Vzpomínám si na jednu situaci. Byl jsem na rodinné oslavě. Teta, kterou jsem viděl jednou za rok, se mě zeptala, tak co, pořád ještě děláš ty svoje, jak to nazvat, videa na internetu, ten tón řekl všechno. Ta směs lítosti a odsouzení. Jako kdyby se ptala, pořád ještě bereš drogy? Dřív by mě to bodlo. Dřív bych cítil potřebu obhajovat se, vysvětlovat, prokazovat hodnotu své práce, ale teď
Teď jsem jen viděl starší ženu, která celý život pracovala v továrně, která nikdy neměla prostor pro vlastní tvořivost, která se naučila, že bezpečí je důležitější než vášeň. Ano, řekl jsem. Pořád. A usmál jsem se. Ne cynicky. Ne defenzivně. Prostě jsem se usmál. Protože jsem viděl její příběh, ne svou nedostatečnost. A víš co? Ona na chvíli přestala. Na její tváři se myhlo něco, možná zvědavost, možná trochu závisti. A pak řekla, to musí být jiné. Řekl jsem. A to bylo všechno. Žádná přednáška, žádná obrana, žádný pokus změnit její názor. Prostě uznání dvou různých cest. Protože když přestaneš brát kritiku osobně, neznamená to, že se staneš lhostejným. Neznamená to, že přestaneš cítit. Znamená to, že začneš cítit svobodněji, bez té konstantní potřeby chránit, bránit, dokazovat. A v té svobodě, v té krásné, lehké svobodě, můžeš konečně začít skutečně tvořit, skutečně žít, skutečně být.